Janečková versus Preisslerová, to je dvojice, která už se tam připravuje na rozehrávku a v tuto chvíli zahájenou utkání mezi týmy, kterými jsou na domácí straně K1 Florbal Židenice a na druhé KM Automatic FBK Jičín, tedy 22. kolo ženské florbalové extraligy. Zápas tedy postupně, ale jistě nabírá na obrátkách. Teď jsou to domácí hráčky, které se snaží zúročit to, že mají míček. Bílá před brankou. A tohle bylo pěkné zakončení. Tak to byla výborná práce z domácí strany. Petra Bílá si připisuje svoji branku. Hráčka číslo 6 tady otevírá skóre. Znovu se velmi dobře postarali hráčky domácích barev o ukončení akce, ale sotva jsem to dořekl, tak je Jičín znovu s míčkem na florbalkách a máme srovnáno 1-1. Tu uvidíme, s čím přijdou následně, ale nepodařilo se získat míček. Pozor, velmi dobré zakončení a pro tentokrát se tu mění skóre. A to nějaké to zakončení, které může přijít teď, nakonec jsme si ještě počkali, ale pozor, tak je vyrovnáno, je vyrovnáno. Pokud tomu samozřejmě přidáme ještě gól, který padl a padá i teď, tak Bachmajerová znovu byla blízko. Tak tohle byla paráda, tohle byla nečekaná střela Terezy Sislové z 8-4. No tak teď si musela dát závod ale Usain Bolt Janečková, protože rozehrávka domácích byla hodně rychlá na její nohy, ale podařilo se vybojovat nakonec akci a je tu gól, který podle mého dává domácí 13, tedy Viktorie Fuchsová Millerové. A teď jsou znovu míčku domácí hráčky. No tak pokud jste sledovali tento zápas od prvopočátku, tak teď rozhodně nabírá na obrátkách, ale pozor. Pozor, pozor, tohle jsou velmi špatné zprávy pro domácí tým. Kristýna Bachmajerová. Bílá. Vypadalo to, že bude odzbrojená, ale podařilo se a je to gól. Je to gól. Stále bojují domácí hráčky o to, aby měli míček na svých florbalkách. Pozor, teď to hoří velmi a to tak, že z toho gól, který dává Kristýna Bachmajerová s 85. Každopádně v brance hostů, tedy Jičína, je v tuto chvíli změna. Kristýna Provázková je tu, která teď dostává gól. Tak ta změna nakonec hostujícím barvám nevyšla. A je tu gól naděje s konečným skóre po třetinách 1-1, 1-2 a 3-3, 5-6.